Ona si vezme z ruky, dej z ruky. Ha? Že si vezme z ruky možná, zkus to. Abych si bála. Prosím tě. Má žízeň, podívej, jak to zapíjí, je to pro ní moc slané. Šup, a už je nahoře. Když tam má rozum, ta se napije vždycky. Hm? Že má rozum, že se napije, protože to je slané, co jí dáváš, víš? Jak současně si dělají kosmetiku. Potápka. Pohoda, co? Ha? Pohoda. Jsi slabožník. To říkáš tomu kačerovi? Tobě. Ne, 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 ne
zastavit. Jde, jim to rozpad, tak je. Máš tam. Nic nemáme dneska. Polikali psa, když jde pes? Když se polikali psa, jde pes? Škonej pejstek, co? Randovní. No.